jsme po druhé v Malaze. Tohle počasí mělo pršet. A je tady takhle. Tohle krásně. Jdem? Ale všude stojí motorky. Přijedou. V Praze nemůžeš. Zaknu, kroužím. Čokoládně, ne? Kdybych spáchal hřít, vole. Vypadá dobře, kurva. Pistáci, jo. To je drahý člověk, 13 pane čokoládně. A pěkný. Wow. To bychom museli sežrat naraz, to by se nám rozpustilo všechno. Ano, to mi odpustil. No, dívej, kde jsme. Dívej, kde jsme. Wow. Počkej, ale my jsme šli takhle ze spodu tady. My jsme tady možná byli. Akorát to vypadá trošku jinak. Ale byli jsme tady. To není dík tady s těma koloběžkama. Všude pod sezení pěkný. Někdy se zrna možná se do těch kolečků zmesa. No, to je fakt. Takže výšku, ale. Tak jak my. Ty holuby. Wow, to mi tam vyhnal, ten dětské vyhnalý. Tam do toho všem měl. Tady má tíbe, to je barva, jak kdyby to smíchala. To jste měl město tolik kytek. To je nechci pěkný. Fronta. Pak se nám dodat. To je začervený, když to jste vstatený. Oni jdou asi do ty katedrály. To bude zvenku. Jo. No, gracias. Okay. Mě zrnívalo, to je trochu. Plaza.
tady. Španělské, já to Vasilo vidím. Originální taky. Ty, co měl ten chlap, ne? Ty... No, takový podobný. To je to je triče. Hej, a Batmanovský červený, vole. Teď mě nepřelídneš, vole. Že jsme si tady koupili ty dvě věci. Super. Máme nakoupeno a jdem dál. Turisti jdou tam, zase tam. Nevidím nikde. To tady nevidíš. Vidíme, smutný, s marakuja mango. Ale to je prázdno. Já bych se osvěžil, asi dám. Tak si jo, osvěžíme se včera. Asi vedle bude. Vypadá španělsky se jako v restauraci. Až budu na straně, tak si budu žužlat. Jestli funguje, víš, jak to povíš?
Jako americký vejkačky se to 100% rozdělává. No, ty si myslíš, že to nevím, ale nejde to tak, vole. Ty pomůžu. Strmlo? Myslím 18, rovnátka má, ty vole, to bude vidět a hovat rovnátka, vole. Otestujem to na tebe. To tam. A nechceš vejkat jednu? Tak jsem tam něco zapomněla. Kterýho jsme přijížděli, já myslím, že bychom měli na druhou stranu. Kam myslíš? Jakože do centra. Hezkýho. Já jsem mál někde chodit říkačku, to má nějaký chodky. Nějaký rozkladný stromy jsme tady našli. Jdeme na toho psa, jak vlastně je toho holuba, jak mi kolem toho chodí. Nebo to hlídá hrad? No, stejně malý. On se hlídá hrad a hlídá ty holuby. A zrovna si zapalil trávu tam hoši. Mhm. Mimochodem jsme v centru... Ale to nenatáčel! Jsi to nenatáčel? Ne. Jsi blbej, vole. Ale já jsem to natáčela. Tak to máš aspoň tady. To nevadí. Mělo to tak být, aspoň, aspoň neděláš ostudu. Hele. Nějaká arena nebo něco? Točíme si tady to. No, tak půjdeme asi ještě výš, ať toho vidíme víc. Tak toho vidíme víc. Páčko? Když jsme opatro výš, vidíme arénu. No, ale nemůžu to je, možná je to jenom starý. No, víte, co mají hodiny. Čistá. No, to už je několikrát a samostatně tak i. Jdeme pořád. Když se podíváme, jak se to jmenuje, to, co tady vidíme. Mm-hmm. Podíváme se na tu, na to kulatý. Plaza de Toros de la Malagueta. Mm. Kde to jsme byli, jo. Hojde, čistá. Tady jsme přišli. Uvidíme, jestli tam půjdeme zpátky nebo jiný. Ne, všechno chceš, víš? Ale teď mi, že je to... To je, no. To je, no. Jo, jo, výborně. Tady by těší do té arény. Tam máme motor zaparkovaná. Já ho nevidím, ale... Ještě dál, ne, za tím barákem. Za tím barákem. A před tím druhým, myslím. Já to možná. Už to serem. Jsi tam dál? Jo. Nevím to.
Počkej, oni už to viděli, vole. Hnedka, vole. To jsou tvoje storička. Takhle jezdíme po Marbeji, vole. Potík, vole, takhle. První. Jaký mají krásný výhled z hotelu. To je, ty vole, to je luxusní jako. To je pěkné. Má Malagu jak na lani. Nemusí lozit do kopce. Uh-huh. Pokud jsem teda nelezli s kuframa. Uh-huh. No, jsme vylezli nahoru na ten hrad. Zjistili jsme, že se tam dá zajet autem samozřejmě. Ale to nevadí, šlápli jsme se to. Uděláme se, jak to tady vypadá. Dáme pár fotek a půjdeme zase dolů. Tady tu frontu určitě nebudeme stát. To určitě nebudeme stát. Nebudeme. Vlezli jsme nahoru a je tady stánek, takže samozřejmě si něco dáme. Něco tu je, vole. A fronta, vole. Fronta. Ti mají tady ve vyhlídce takový krásný hotel s vyhlídkou s bazénem. Mají dobrý. No, jdem po těch kluských kamenech, fakt jako bacha. Tak se bojím, že to bude klouzačka. To pěkně začal ten. Jak to teďka růží, ale to nějaký placenej, ne? Možná, kdybych mi něco hodila, to bys viděla, ty vole, jak to možná chyto zaletu. Kdyby zněla v kuse chleba nebo něčeho, nebo to už. Jak po tím půjde, vole. To je možný. Ale je to pěkný takhle jako. Když si vemeš, že vlastně může, jak může vypadat a fungovat vlastně město, když si vemeš, jsou tady historické památky, historické budovy, paláce takový, to je tak překrásná promenáda vlastně s palmama, přístav, dokonce nákladní přístav. A my jsme toho ale jako hodně prošli minule, počkáme, jestli tady těším stromy. My jsme tady tu promenádu, na té jsme byli, pak jsme se tam vzadu koupali na pláži, tam úplně vzadu jsme se koupali někde. Ne, tamhle, Janíčko, a to si poteč. Pláž na koupání je tady za těma domama, tam. Aha. Tady jsme zaparkovali motorku, jak je to barevný, pod tím, a prošli jsme to takhle mezi barákama a tam je pláž na koupání. A tady zase Janíčko. No ty vole, a rychle pryč. Se začíná pařát. Jede pán, pány baví, vole. Pán balí paní. Andrej se přidal. Jen tak si dodně jsem tady, no. Chceš vykačku trávu, no. Bacha, tohle to klouže, vole. Po tímhle normálně bruslím, ty vole. No, tak to mají určitě. Me dice, me quito del barrio, ya.
Jo, vidím je. Nevím, jestli to vidí kamera, ale já je vidím. Jo, vidím. Velcí zelení papoušci. A hádaj se, no. Tady je to všude tak hezký. Fakt mi se mi to líbí. Dívej, to kvete, ta palma. To prostě nevím, papouci tam zanesli nějakou kytku asi. Já tě natočím a tě vidět, jak je stůj, jak je veliký. Mám, ale taky se mi to lety nazve, to šlapička. Jo? A je. Má. To teda znamená, že asi bylo jakože někde víc. To muselo být obrovský, jo. Mají dobrý úhel, oni jsou dobře daleko, že to zaberou, že to zaberou celý, a je tady stín. Tak to otočíme, dotneš, jo. Vidíš vůbec, co tam točíš? Asi. Takže my si uděláme lepší fotky. To mají tak podívej, já to teď budu. Tady se vyfoj, takhle hoci tady, dívej. Tady je to krásné. Což to se, jsi to selfiepič. Selfiepič. No to je hodně hezký, to bude hezký v tom. Dobré. Napravo. Napravo.
portrét, vole. Nějaký divný, to se upraví až později, nebo já? Šla radši vodu dál, vole. To nahráváš? Jo. Jsi normální? Já to pak mrdnu na YouTube, vole. To zapomenu odmáznout a bude. No a dívej, jak pěkně vláje ta vlajka. No. Super. Mám tu žrejkačku, potřebuji kromlárka všude. To je šikovný. Takže už přišli boční, je to široko, je to lidí. Někde si dáme něco dobrýho. Co dáme se asi nějak pojedem, no. Malu pojedem. A nevím, že se ještě vykoupím dneska, nebo co budem dělat. No, třeba. No. La Mafia, restaurante La Mafia. Well, the mama is stuck, because they were in the suit,
Is that very, very una cosa es que se corte, otra cosa es que yo agarre la mañana. También te digo, si se echa para atrás el negocio desde hoy, cógelo porque me acabo. Vyjíždíme z Malagy. Vykadil se nám tady koník přímo do cesty.